No a já mám 22 smrtí no a dneska si jdeme zahrát Roblox. Mně se nějak seká Roblox, jako tyjo. Ale já bych šel klidně po ty 4. OK, tak já budu po ty 4. Kde jsem tady? Já se jmenuji totiž na Robloxu a co? Já si... Co to bylo za loading napsaný? Co to bylo? Co to mělo znamenat? Loading. To byl divný loading. To bylo susibaka loading. Já bych měl mít 80 prostě nějakých klik nebo OK. Takže máme 79 dokonce. Tak si koupíme tady tohle. Jdem. Halo? Já se nějak seká Roblox, tyjo. Mně se seká Roblox. Ne. Mně se mi seká Roblox. No tak tudy má radši ještě. Aha, tak tam. Já jsem neviděl. Jak se dal velký vlastně žapalovač. Žapalovač. Říká zapalovač, ne žapalovač. Žapalovač ne, ale zapalovač. Jo? Tak se říká. A to... Ne, už jsem si myslel, že vidím koníky. Čučínky. Ne, já. Ne, já srandu, tak... Taková blbost. Abilita. Svítím. Myslím já se odvážím. Tady jsem. No tak tady nic. Tak tady úplně nic. Tady něco dobrýho. Ještě. OK, můžeme jít dál. Tady už nepotřebujeme. No ale jenže tady potřebujeme klíč a to je špatné. Opovážuji se mi dát, že mě ten bomba zabije. To si děláš srandu. Něco, prostě uberu mi žlutek. Kdo to blikal? Ale Seek Bonbon, to vím, že už nechci. To nechceme, Seek Bonbona. Seek Bonbon. Tak to mám štěstí, že se si to nebral. Ještě něco tady máme. OK, to je všechno u něj. No tak to je schronic, ale ty šparáky se mi líbí. Mám... Ne, moje. Mám to vyšparákovat? Yes, sir. Peníze. Jede! No jasně. Jede si mašinka, kouří se jí vzpomínka. Je to raš. Jak to známe, raš. Počkej, teď bude bez tak ten otravák. Cože? Tak já jsem... To si děláš srandu. No tak to je tady. On si to normálně spletl. Pojď se schovávám do síně. No jasně, že to je tady. Kamo, pojď sem. Kde je? Bogo, poklej. Pojď. Ne, musíme zasnout. To je to úplně rovná místnost, takže tady už šestíme. Já chci baterku. Neblikalo?
Ono bude. Nebo ne? Já se... Neblikalo. Okej. Počkajčuješ. Okej. Já jsem slyšel pst. No tak pst tady není. Okej. 20. Pojď. Tam 20. Ne. Kam jde? Ne. On zemřel? Ne. On zemřel. Ne. To byl hodnej. Já jsem to taky. Proč mám bojovat, jako kdyby nebyl ve síně a dlouho a mě by tam nahajdoval tam je. Co to tak úplně vypadá? Když jsem si dal ten bomb. Pauze nesnáším. Tady jsem jednou měl ty oči prostě. Oči jsem tady měl. Ice, nebo jak se to jmenuje. To monstrum. Krajnou. Co? Já už toho mám plné zuby. Mám to plné zuby. Mám to plné zuby. Ne. Co? To si dělá ze mě sran. Já končím. Pokráně. Já končím. To si dělá ze mě sran. Tak co to je? Tak. Ne. No tak dělají. No konečně dobolíš. A já jsem tam. Fakt zabugovaný ten tohle. A to je mám tam. Co se podívám? Co je? Ne, bombonci nebyl. Ty děláš se, no tak to vůbec. Bombon ne. Bombon je čar. Já vím, že tady je jako... Okej. Já jsem to koukla. Jo. No nic. Jo. Ne, já nechci bonbon. Ne. Ani náhodou. Já budu mít na krucifix, že se dostanu za fogy. Za tu figuru. Já už to ani neumím vyslovit. A fakt. Ne, já nechci do venty. Obávám, že mi dá tam, aby to bylo ve ventě. Já jsem to tady viděl. Tak to štěstí, že to není ve ventě. Kdybych se zbláznil. A teď jsem tady ale chudák. Chudák Bejton Bojk. 25. Jede. Tak nejede. No nejede.
nečekal, že najde. Tak to bude halt bez tak. Bez tak halt. Na 100% halt. Čekat? To bude halt bez tak. Já věřím haltovi. Ne. No ale teď fakt jedou. Jak to, že nejde? No nejde. Tak je nejlepší místnost. Dobré. Jo, tak hned tady. Zapalovač. 8 filí. No tak to ani náhodou. Nechci ani jedno. Už se si to něco peníze. Ne, já nebudu to. Ne, nechci bonbon. Ten je zlej. Ne! Oni zabije dostat. Kandaj. Nesnáším bon. To mě zabíjí. Ty bonbony. Oni vždycky můžou zabít. Tam dát kandaj, nebo ti udělat nějakou ňávnu. Ne, já říkám, že bonbony, já ho nechci, ale on mě chce. No tady jsou jen 2 svině. Co? Šuplek. To bude bonbon. Tak aspoň něco normální. Jede! Tak nejde. Tak teď fakt jede. No jasně, že já budu. Kočička není. Proč jsem se schoval? Nevím, na co jsem... 2 šparáky. Já už mám 2 šparáky, ale jsem jeden. Ne. Ty bonbony mě prostě chcou. Ne, já nechci. Jak? Nic. No tady je prázdná místnost. Kde nic moc zajímavého. Taky nic moc zajímavého není. Tady ale bliká. A je tady psťák. Teď! Nemusím si svítit. Jsem si měl, jestli 34. Tak asi už budu svítit asi. Aha. No tady. Může tady být občas nějaká dobrá věcička. Tu. Ne. Nechci. Už mám dokonce 500, ale já se za figu vůbec tak nedostanu. Proč sama tma? Aha.
Tohle to nechce na... Já už ne. Tak, to mám na 2 krucifixy normálně. Ok, tady nic. Taky nic. Zase podívat. Je tady. Myslím se, že to není. OK. Jdeme dál. Ne, tady bude běhání. Tak snad to dáme. Uvidíme. Já se vždycky nemůžu strefit. Mám už ty dírky. Tady? Padej! Já mám úplně málo životu. Mě tomu ještě hýto na konci oheň. Ne. Tady ještě jednou si to viděl. Jo, tam už nic. Tam už se dostane. Jo. Ne. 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 Jo. OK. A teď se podívat, co mám tady. 2 bedničky. Překvapení. Nope. Nope. OK. Ten bomb pak už nechci. Ten padá si baka. Ale vždycky, když jsem je českat, tak jsem velmi rád. Časem skoro nic není. No. Zdátý 6. 7. Jeden ráž. Možná i ambush. Tak jeden ráž. A pojede znovu ráž. Nevím. Ty jenom jeden znovu. Tak se ujišťuji. Nejde znovu. Nějaký, jestli to není náhodou nějaký dvojitý rašák. Ne. One náhodou. Ani krutou náhodou ne. Počkej, teď já se koukám. Lidi, já se na co jdu podívat. Tak. Jak? Protože... Okay. Co to je tady tohle? Sakra, já jdu rada. Tady si to můžeme vybrat a tady bývá budík. Je tu budík, ale opovažuji se, já to tam nebudu dávat. No tak to ani náhodou. Ne, pojď svítím. Ještě bude 1000 coinů. No a to asi nebudu mít. Jo, svítí se do figury. Kdyby tady byla kamáka, kdyby to bylo mega krutá, ona by nesvítila hnedka. A já to prostě nechápu.
To je nějaká naspínovaná, ne? No víš, že je tady. No já to tady nechápu, jakoby. X2. Já potřebuji... No. Upovažíš se jí po mně. No. Kdyby to snímalo prostě můj hlas v realitě, tak by to bylo mega dobrý. A mega děsivý a mega nefér. A ona i může jít po mně, když krouč. Tam je kniha. Tam je ta knížka. Prosím. Čtverec. Čtverec 0. Ty vole. Okay. A na knížka není. Ne. Tak to bylo ofous. Málem mě zabilo. Já nejdu do kříně, ne? Já nepůjdu do kříně. Co tam je? Už ji vidět. Jde další knížku. Není dosáhnu. Jde nahoru. Můžu se na ní podívat. Okay. A to nejdůležitější je papírek. Papírek. Já musím mít ten papírek, který je tam. Nehejbat se. Nejde takhle. Ne. Já nemůžu ani hejbat hlavou, když ho umím. To byl ofous. No přejít na druhou stranu. Ne, chodí. Stojí někam. Ne. Já nedám. Já se to bojím. Nejbat se. To mi vyvínej. Envy. Stát a nehejbat se. Když... Ne, zase jde dolů. Potom hejbat se. Já se nemůžu hejbat. Dobra, teď můžu jít dál. Ne. Ty si děláš srandu. Ona tam stojí. Ne, ona to je tam je pomalu.
napínaví. Už jsem jde zase. Tak. Já fakt nevím, já tady mám X-ko. Já neumím římský čísla, na tom papírku jsou římský čísla. A už to asi chápu. Římský čísla. Jo, vlastně jo. Minule, ale já jsem to chápal, ale to jsem nenatáčel. Počkat, no to je knížka. Jo. Máme další knížku. Já se vlastně nekoukal. Nehýbat se. Ježišima. Tak to bylo nejlepší hra, ale je to dobrý, jakoby, ta hra. Ale já jsem zemřel, jakoby. No, tak to si... To je figura. No, takhle chodí. Tak to není. No tak to není možný. Tady to. Ježišmarja. Tohle to natáčím 27 minut už. Trvalo se dostat figuře jedný. To mě fakt teď fakt. Ale já tohle tímhle s tím chodem bys měl... Co to je? Please wrap up. Cože? No to nechápu. Co to je? Nějaký kakadu 66. Cože? On má jakoby, on mi něco napsal, ne? Nebo kakadu nic nenapsal. Jaký kakaduák. Jo, tohle jsem psal mým kamarádovi. Čorák. Já si myslím, že bychom to mohli tímhle tím ukončit. No, takže čaute, lidi.